Ahoj, dnešní video bude na jednu z nejčastějších otázek, kterou mi píšete, ale taky na jednu z nejčastějších otázek, kterou si pokládají snad všichni, kteří se rozhodují, na kterou architekturu na ČVUT jít. Tak nezapomeňte odebírat můj kanál, pokud se vám videa líbí, a užijte si video. Jelikož je tohle téma takový trošku komplikovaný a trošku kontroverzní, protože se fakt těžko posuzuje, tak bych chtěla vlastně odpověď na tuhle otázku, co je lepší, jaký jsou v tom rozdíly, rozdělit na dvě části. Na tu první se díváte právě teď, ta jenom se mnou, která je složena z různých názorů, kdy jsem se ptala prostě několika studentů z obou fakult, jak tohle vnímají. Ale tu druhou část bych ráda udělala jak takovou formou diskuze, kde bych právě přizvala několik studentů a absolventů z obou těch fakult, aby jsme vám zodpověděli společně na nějaké otázky a prostě podělili si i nějaké svoje dojmy z těch studií. Pokud vás tady bude zajímat ještě něco, na co jsem vám v tomhle videu nezodpověděla nebo nezodpovím, tak pište určitě do komentářů a my vám na to příště zodpovíme. Ještě nevím s kým, ale určitě s někým, jo. Abych to trošku uvedla, tak architekturu můžete na ČVUT studovat na dvou fakultách. První z nich je právě fakulta architektury a ta druhá je fakulta stavební. Tyhle dvě fakulty mezi sebou trošku válčí, popravdě. Je tam taková rivalita cítit, jak při studiu, když s vámi mluví třeba nějací profesoři nebo i studenti někteří, prostě tak jako mají blbý narážky navzájem na sebe. Je to z obou fakult, bych řekla, tady ten nějaký nepodložený a bezdůvodný nátlak na něco. Nechápu, proč jsou ty dvě architektury a nechápu ani, proč ta rivalita taková je, proč ty fakulty spolu nemůžou trošku víc spolupracovat, nebo naopak udělat třeba jeden obor, který bude prostě úplně top, budou tam mít všechny mouchy vychytaný. Co ale mají společný, tak je to, že po dostudování máte titul inženýr architekt. Takže pokud někomu neřeknete, z jaké přesně fakulty jste, a řeknu, že jsi prostě z ČVUT, tak nikdo nepozná, z které přesně ty fakulty. Pokud ale následují jenom rozdíly. Prvním z nich docela podstatný je ten, že na fakultě architektury je bakalářské studium jenom na 3 roky, když to na fakultě stavební na 4. To je docela podstatný, protože máte prostě o rok delší studium. Magisterský studium je potom stejný a je to 2 roky. Co se týká přijímacích zkoušek, tak na fakultu stavební jsou určitě jednodušší. Dělá se tam test z matiky, který vám může být odpuštěn, pokud máte dobrý průměr. A potom následuje pohovor, kam donesete několik svých kreseb nebo maleb. Většinou se doporučuje donést třeba nějaký zátiší, nějakou perspektivu, třeba pohled nějakou, průhled nějakou ulicí, nebo jděte prostě kreslit do terénu, pohled na nějakou stavbu. A neuděláte chybu určitě tím, když donesete ty kresby a malby v různých technikách. Myslím si, že je minimum 3 donést, takže to není moc. Pokud máte nějakou speciální zálibu, něco rádi kreslíte, tak určitě neuděláte chybu. Jde jim hlavně o to, aby viděli, že umíte prostě kreslit, o nic víc. Že máte nějakou trošku představivost, dokážete jako odhadnout nějaký měřítka a podobně. Taky k tomu pohovoru ještě donesete buď nějaký motivační dopis nebo nějakou koláž, kde vlastně vysvětlíte, proč chcete být třeba architekti, co vás na tom zajímá a podobně. Není to nic těžkého. Na základě toho vám dají nějaký body na tom pohovoru a ty se sečtou s bodama z té přijímací zkoušky z matiky a buď se přijatí nebo ne. Na fakultě architektury to funguje trošku jinak. Tam je to náročnější v tom, že děláte nějaký test z nějakých všeobecných znalostí o architektuře nebo něco podobného. A potom následují talentové zkoušky, které jsou, myslím si, že 2denní. První den se kreslí zátiší a další den kreslíte nebo dostanete úlohu na nějakou vaši představivost, kdy dostanete za úkol třeba nakreslit průhled ulicí a máte vyměnit třeba stromy za koule a podobně.
Je to o tom, jak dokážete prostě pracovat s nějakou vlastní představivostí. Na základě toho potom vás pozvou na pohovor, pokud to asi jako projdete tady těma testama nebo zkouškama, kde donesete nějaký vaše portfolio asi dalších prací nebo něčeho, co děláte. To bohužel vůbec nevím. Navíc věci se dozvíte určitě na webu, kde budou i aktuální informace, protože přece jenom teď s tou koronou se to trošku mění, ale ta podstata určitě zůstává stejná. Co se týká předmětu, tak na fakultě stavební, jelikož je to tam o rok delší, tak je tam víc těch technických předmětů a jdou víc do hloubky. Takže tomu pak víc rozumíte, ale řekla bych, že ne menší, ale že ta kvalita těch architektonických předmětů bude asi lepší na té fakultě architektury, kde se právě na tohle bere mnohem větší důraz. Nejde se tam v těch technických předmětech tolik do hloubky, to však neznamená, že je tam nemají nebo že to vůbec neumí, takhle to vůbec není. Jenom to nemají vlastně třeba čas na tolik témat nebo jít v tolika těch stavařských tématech tolik do hloubky, protože logicky mají prostě o ten rok kratší to studium. Docela podstatný tedy k těm předmětům je to, že na fakultě architektury, pokud máte dobrý průměr, tak bakalářský státnice vám můžou odpustit. Nebudu tady nějak rozbírat detaily, ale když prostě nějaký ty předměty máte pod C-čko, všechno lepší než C-čko, nebo možná nějaký jedno C-čko, dvě, tak vám můžou odpustit nějaký státnice. To je ale docela náročný toho dosáhnout, protože jakoby, i když jste úplně nejvíc šprt, tak je kolikrát fakt těžký mít ze všeho ty Ačka, Bčka a tak. Někdy je to prostě fakt náhoda a některé věci nedokážete úplně tak dobře ovlivnit. Na fakultě stavební nic takového nemáme, tam jsou bakalářské státnice klasický, prostě nic vám nikdo neodpustí. Na druhou stranu magisterský státnice už potom nejsou. Potom je jenom obhajoba diplomové práce, která je právě spojená v ten stejný den, v tu stejnou chvíli. Máte i ty magisterský státnice, které jsou takový, že máte jenom nějakou jednu obsáhlejší otázku, jednou nějaký téma dostanete, na který odpovíte. Když to na té fakultě architektury jsou potom ty státnice na magistru vlastně podobný asi těm bakalářským, to jsem tak pochopila. Další takový rozdíl, který se ale dá fakt těžko posoudit, je ten, že na fakultě architektury je to vedeno víc koncepčně, mají tam víc prostoru na různé analýzy, právě na ten samotný koncept. A jde tam docela i dost vidět jako větší nátlak na tu samotnou odevzdanou prezentaci grafickou. Grafickou podobu toho, jak to prostě odevzdáte a jak to celý odprezentujete. Kdežto na fakultě stavební je to naopak víc takový techničtější, bych řekla. Podle mě se tam dost objevuje to, že to studium na fakultě stavební je prostě o rok delší, to znamená, je tam víc těch technických předmětů, které jsou super. Pro mě osobně to třeba byla dobrá přidaná hodnota, dávala jsem přihlášku jenom na tu fakultu stavební, nikam jinam jsem nechtěla, protože mě matika, tady to deskriptiva, tady to počítání prostě bavilo a přišlo mi důležitý těm věcem rozumět, protože když potom navrhujete nějakou stavbu, tak je podle mě dost důležitý vědět, co je reálný a co ne. A tím ale nechci říct, že na fakultě architektury to neví. Jenom na fakultě stavební to jde mnohem víc do hloubky. Je to tam asi trošku víc náročnější, ty předměty technické, ale zase na fakultě architektury jsou náročnější ty samotné ateliéry. Další rozdíl je právě v těch ateliérech, kdy na fakultě architektury máte jenom v prvním ročníku jasně daný, který, jaký ateliér prostě máte, ale ty další roky už máte vypsaný, já nevím, jak to jednoduše říct, ale nemáte pevně stanovený, který semestr máte mít který ateliér.
Jde o to, že ty jednotlivé ateliéry jsou zaměřeny na různý měřítko a na různý typ stavby. Třeba v nějakém ateliéru máte bytový dům, potom administračku, potom můžete, nevím, dělat prostě nějakou menší občanskou stavbu a tak. A samozřejmě z roky studia jdete vždycky víc a víc do hloubky, do té odbornosti. Že ve druhém ročníku jste rádi, že vůbec něco navrhnete a nedokážete třeba až tak řešit tu technickou stránku věci, když to ve čtvrtém ročníku už po vás jsou samozřejmě, aby to bylo jako mnohem reálnější a tak. No a na té fakultě architektury máte jenom jasně daný prostě seznam toho, který ty typy ateliéru musíte absolvovat a už je jedno, v jakým pořadí. Což je super v tom, že potom v těch jednotlivých ateliérech jste promíchaní s různýma ročníkama a nejenom, že se teda seznámíte se staršíma a s mladšíma lidma, ale můžete si od nich nějak učit, navzájem si radit a podobně. Na fakultě stavební to funguje tak, že máte předem daný, jaký ty ateliér prostě ty semestry máte. Myslím si, jako nemůžu teď kompes i co to říct, ale nemyslím si, že bychom měli úplně jako nařízený, že ten daný ateliér musíme splnit vždycky v tom stejném semestru, ale tak nějak jako přirozeně vás to vede, protože je to prostě pro ten ročník doporučeno. A nestává se, že by v nějakém ateliéru byli lidi z různých ročníků. To jenom v případě, že někdo nějaký ateliér neudělal a musí ho opakovat. Takže v tom ta výhoda vlastně odpadá. Na druhou stranu může být výhoda zase v tom, že tam se prostě se svýma vrstevníkama a můžete, nevím, se prostě víc poměřovat, jak na tom třeba jste, nevím. Když bych to tak jako spouzdálí řekla, tak asi to v tomhle je lepší ta fakulta architektury, která vám dovoluje si ty ateliéry poskládat prostě, jak potřebujete a můžete se jako rozhodnout, od jakého měřítka té stavby půjdete. S těma ateliérama se pojí další rozdíl a to je to, jak vůbec si ty ateliéry vybíráte. Na fakultě stavební je to tak, že jste do nějakých přiřazení a když chcete ateliér změnit, to znamená ty vyučující a to téma, tak buď se s někým domluvíte a vyměníte se, nebo je tam ještě místo, tak jenom prostě přes online systém se tam zapíšete a to je celý. Toho učitele vlastně nevidíte před tím, než ten ateliér samotný začne, a nedochází tam k ničemu ani takovýmu, že byste se s ním nějak osobně potkali a on vám to třeba představil, to téma, nebo že byste mohli přijít s něčím svým, co byste chtěli řešit. Málo kdy to třeba povolí. Když to na fakultě architektury je tohle, řekla bych, mnohem líp vyřešený. Vy chodíte se svým portfoliem a chodíte k těm daným architektům z toho ateliéru a jdete vlastně na takový pohovor. A buď vás vezme, nebo ne. Což je super, protože vás to připraví potom prostě na nějaký reálný život. A taky vás třeba vede víc k tomu, aby se si dávali záležet na tom, jak vlastně ty vaše projekty dopadnou, protože když budete mít nějakou hrůzu a i graficky právě to bude jako horší, tak budete mít menší šanci se dostat tam, kam chcete. Na obou fakultách ale je to, že jsou tam lepší vyučující a horší vyučující. Vždycky jsou nějaké ateliéry, do kterých chce každý, kde jsou ti lepší architekti, kteří mají třeba víc praxe, nebo jsou v tom vyučování prostě lepší. A potom takový ty, nechci to tak úplně hnusně říct, ale takový ty jako zbytky, kam prostě jdou ti, kteří se nedostanou kam chcou a tak, což se právě může víc projevit třeba na té fakultě architektury. Nebo ti sami vyučující to asi můžou víc pocítit, že se k ním třeba nehlásí tolik studentů. Další docela podstatný rozdíl je v tom, že
Na bakalářku si můžete na fakultě architektury volit vlastně jaký téma chcete. Ten rozsah je docela jasně daný asi, ale už je jedno, jakou tu budovu, když na fakultě stavební se dělá na bakalářku rodinný dům. To se týká diplomky, tak na fakultě stavební je to zase mnohem víc takové svázanější. Můžete přijít s vlastním tématem, je to už jenom na vás, jak se dokážete s tím vyučujícím domluvit, jestli vám to dovolí nebo ne. Na fakultě architektury jsou k tomu mnohem víc otevřenější. Vy si to téma vlastně můžete vytvořit a to mi přijde jako super, protože když se o něco podobného pokouší lidi na fakultě stavební, tak je ti učitel stejně nakonec natlačí do nějakého modelu, na který jsou vlastně zvyklí, aby to mohli prostě jít pod nějakého toho seznamu a odfajknout, jo, má tam tady takovou situaci, takhle půdorysy, takhle analýzy a tak. Když to na fakultě architektury je to v tomhle mnohem svobodnější, takže se můžete už vlastně během toho studia víc ubírat tím směrem, který vás víc láká. A řekla bych, že je tam i taková větší potom možnost toho, že budete tu věc vlastně rozpracovávat po tom studiu, protože si to téma a to zadání tak nějak jako líp upravíte. Už jsem slyšela i názor, že v praxi jsou studenti z fakulty stavební přijímáni mnohem líp než studenti z fakulty architektury. Co je na tom pravdy, nedokážu říct. Podle mě to fakt vždycky záleží na tom daném člověku, jak moc je pracovitý, cílevědomý, jak moc tomu prostě dává a vzdělává se třeba i mimo tu školu. Jde o to, že když někam nastupujete do práce, tak tam často hledají právě někoho, kdo dokáže ten projekt vzít od té prvé, nebo dokáže vymyslet jak tu myšlenku, tak to i dotáhnout aspoň do té úrovně stavebního povolení. Včetně všech těch technických zpráv, koordinačních situací, jakých projektů pro profesanty a podobně. Kdežto ty studenti z té fakulty architektury v tom třeba nemají tak velkou praxi, ale jak říkám, strašně špatně se tohle posuzuje, protože tak, jak máte kopyta na fakultě stavební, tak úplně stejný kopyta jsou podle mě i na fakultě architektury. Naopak jsou skvělí studenti na fakultě stavební, ale i na fakultě architektury. Tohle se strašně těžko posuzuje. Další takový rozdíl je, když jsou výstavy těch prací odevzdaných, tak na fakultě architektury jsou ty výstupy prostě mnohem lepší. Líp se na to dívá, vypadá to, že jsou tam všichni na docela třeba vysoké úrovni, co se týká těch grafických dovedností. Když to na fakultě stavební, tady tahle věc dost pokulhává, protože tam není kladen prostě takový důraz na to. Nebo při finálním hodnocení bych řekla, že jo, ale když prostě procházíte ty práce, tak nemáte čas studovat každý projekt, jestli to má dobře vymyšlený, jestli tam nemá nějakou chybu a tak. Prostě vás zaujme to, co vidíte. V tomhle je to dost, bych řekla, dobrý, že na fakultě architektury vlastně vedou k té lepší prezentaci, protože tak to funguje prostě i v praxi. To, co zaujme na první pohled, tak to víc lidi prostě zkoumají, víc k tomu jdou, mají prostě potom ten projekt má větší šanci třeba na úspěch a to nejenom v soutěžích, ale celkově při výběrech. To však neznamená, to musím zdůraznit, to však neznamená, že ty architekti jsou z té fakulty architektury lepší, protože, jak už říkám, dokud si ten projekt nevezmete a neprostudujete všechno prostě do detailu, tak nevíte, jestli ten projekt vlastně hezký. Když jsem se totiž na fakultě architektury byla třeba podívat, inspirovat a vůbec se tak podívat, jak tam vypadají ty výstupy, tak na první pohled vždycky byla strašně hezky a tak, ale po delším zkoumání mi u některých nebo u docela třeba velké části těch projektů nepřišlo, že jsou nějak extra promyšlený, nebo nejenom promyšlený asi jo, ale
chybí tam prostě ten detail, chybí tam ta rozpracovanost a ta reálnost tomu, což myslím si, že potom ve skutečnosti je docela podstatný, protože architekt, který jenom navrhuje, není prostě moc architekt. Potřebujete ty návrhy potom fakt dostat do té praxe, do té reality, aby to bylo možné vůbec zrealizovat. Jak už jste asi pochopili, tak ve výsledku je to jenom o tom, kolik energie do toho sami vložíte. Jak moc se budete vzdělávat, jak v průběhu studia, tak i po studiu, kterým tím směrem se rozhodnete jít, jak na to moc budete kašlat, nebo naopak, jak moc odpovědně to vezmete. Pokud si ještě úplně nejste jistí, jestli chcete být vyloženě architekti, třeba se necítíte na to úplně být tak jako abstraktní, kreativní a tak, tak třeba pro vás bude lepší právě ta fakulta stavební, kde přece jenom můžete to tak jako nakousnout, ale budete se dál dost prohlubovat i v těch technických věcech a třeba nakonec zjistíte, že ty vám jsou nakonec blížší a chcete jít tímhle směrem. Na druhou stranu, pokud jste fakt víc takový kreativní člověk, kterýho ty technické věci až tak jako neberou, tak na fakultě architektury potom máte mnohem blíž k tomu a se vydat klidně nějakým směrem průmyslového designu nebo krajinářské architektury a podobně. Já doufám, že vám video pomohlo. Spoustu informací najdete na webech příslušných fakult. Hodím vám to do komentářů, respektive do popisku videa, ty jednotlivé odkazy, jak na ty přijímací zkoušky, tak i kde máte hledat třeba ty jednotlivé předměty, protože pro mě osobně ty webovky nejsou tak moc přehledný, jak bych si nějak představovala docela litu. Všichni, kteří tam mají něco podobného hledat, protože já sama se s tím vždycky měla problém. Každopádně pokud jste absolventi, tak budu ráda, pokud se podělíte taky do komentářů o nějaké vaše postřehy, názory a podobně, aby se mohli ostatní třeba rozhodnout na základě toho, aby měli víc pohledu na věc. Já jsem se ptala prostě různých studentů, jak z té mojí fakulty stavební, tak i z fakulty architektury, jaký na to mají názor, jak to celý vlastně prožívali a tak, takže tohle video není jenom z mojí hlavy, vzala jsem fakt názory i ostatních. Budu ráda, pokud mě podpoříte, je to pro mě docela důležitý, tak mi určitě nezapomeňte dát odběr, like a komentář, to, když budete chtít. Budu za to ráda a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!